Ač byly pořízeny čtyři nové hlásiče místního rozhlasu do Bukoviny u Jezda i Černilova, kterého za částku 95 tisíc korun. Takže celkové investice za 7 milionů 867 tisíc korun. Tak, příjemci podpory z rozpočtu obce v loňském roce, celková výše podpory byla 869 500 korun. To je Sokol Černilov 50 000 korun, oprava chaty v Dežném, Sokol Bukovina na sportovní činnost a na opravu střechy na budově Sokolovny 233 000 korun, FK Černilov na sportovní činnost 50 000 korun, volejbal Černilov sportovní činnost 30 000 korun, florbal Černilov sportovní činnost 11 500 korun, oblastní charita Červený Kostelec na hospicové služby 30 000 korun, oblastní charita Hradec Králové na podporu domácí hospicové péče 20 000 korun, Církev Československá evangelická oprava opocení a oprava památníků areálu za kostelem 200 000 korun, ulice Černilov pořádání kulturních akcí pro veřejnost 90 000 korun, římskokatolická farnost Čibuz oprava věže kostela v Čibuzi příspěvek 40 000 korun, římskokatolická farnost Černilov na farní den 2015 5 000 korun a podpora zájmových skupin, to je organizování akce Černilovský pateř 2015, který byl výroční, byl to příspěvek 10 000 korun, celkově tedy 869 500 korun. Sledují informace o hospodaření jediné příspěvkové organizace, kterou obec má na aktivu. To Masarykové oddělení základní a mateřská škola v Černilově. Výnosy školy v hlavní činnosti byly 23,5 milionů korun, z toho od zřizovatele 2,6 milionů korun a vlastně příspěvek z krajského z kraje 16 milionů 400 tisíc korun. 50 tisíc korun do rozpočtování fondů, které si škola musela během předchozích let. Hospodářská činnost, což jsou pronájmy, bylo cvičny a zejména vaření pro cizí strávníky, bylo výnosy ve výši 439 tisíc korun. Náklady proti tomu 23 494 tisíc hlavní činnosti a 268 tisíc hospodářské. Jejich odečtení hospodářský výsledek za rok 2015 hlavní činnosti byl zisk ve výši 42 000 korun a v hospodářské činnosti 180 000 korun. Škola získala, jak jsem říkala, 1 270 000 na transfery. Byla to zelená přírodovědným a technickým vědám ve výši už jen to byl doplatek 66 000 korun. Dále to byl transfer Pozné evropskou kulturu 944 tisíc, byl realizován zájezd do Londýna ve dvou skupinách. A pak je to transfer prací k vědomostem ve výši 260 tisíc korun. Tak já bych Štefán viditelně doplním, vlastně byly zrealizovány nebo modernizovány dílny, zejména ve škole. Zbytek této šabloně byly nějaké kurzy angličtiny pro 20 vybraných žáků druhého stupně a pro učitelku, která je tím kurzem provedla. U té ruské kultury tam byla čtenářská gramotnost šablony na nákup knih do školní knihovny. Takže tam se to týkalo také druhého stupně. Ty šablony byly zvolené 6, 7 a 8, 9. Výsledek hospodaření byl zisk ve výši 213 000 korun. Předkládá svůj účetní závěr po radě obce a požádala o vlastně převedení rozdělení toho zisku 50 000 do fondu odměn a zbytek do fondu rezervního. Tak, obec prošla při zkoumání hospodaření ve dvou fázích, a to 15. 16.12. byl proveden dělčí přezkum a v únoru 23. a 25. byl proveden konečný přezkum. Ve zprávě nebyly zjištěny žádné chyby a nedostatky. Provádí nám přezkoumání vlastně krajský úřad
když naše vedoucí kontrolní skupina paní inženýrka Gabriela se přelečkovala. Včetní závěrka v obci Černilov ke konci roku. Ta se skládá z výkladu diskus, práce rozvahy z přílohy, přehled o peněžních tocích obec nemusí sestavovat, ani přehled o změnách vlastního mění. Veškeré teda výkazy byly na webu obce i na úřední desce vyvěšeny. Obec z jiného pohledu, než z toho rozpočtového, hospodařila s výnosy 37 milionů 492 tisíc korun, náklady byly ve výši 23 milionů. Se tam máte ty detailní skupiny, kterých se to skládá. Výsledek hospodaření byl 13 840 tisíc korun. Z toho jsme odvedli daň z příjmu 499 tisíc korun, kterou zase stát nám vrací ve stejné výši, a výsledek hospodaření teda je 13 341 tisíc korun. To bylo hospodaření. Rozvaha obec na souhrn aktiv 324 milionů korun. Z toho největší položku samozřejmě tvoří dlouhodobý hmotný majetek, nemovitosti, pozemky, komunikace ve výši 269 tisíc korun. Finanční majetek jsou akcie VAK ve výši 36 milionů korun, oběžná aktiva 19 milionů korun. Z toho největší položka je finanční majetek, který máme vlastně na několika účtech u různých bank a je tam jeden spořící účet a dva dlouhodobější, dva roční účty. Pasiva obce, je to vlastní jmění a dotace na pořízení majetku 73 milionů korun, kumulovaný výsledek za předchozí období 48 milionů korun, cizí zdroje tvoří 2,6 milionů korun, obec nemá žádné úvěry, takže aktiva jsou kryta vlastní, prostě majetka vlastní úvěry. Děkuji vám za pozornost, přeji hezký jaro a uzavírám 2015. Takže má někdo nějaké dotazy? Pokud ne, tak dám hlasovat. Vlastně návrh usnesení má dva body. Jedna zastupitelstvo schvaluje závěrečný účet za rok 2015, příjmy 37,897 milionů a výdaje 33,33 milionů korun s vyslovením souhlasu s celoročním hospodařením a to bez výhrad. A druhé usnesení účetní závěr. Závěrku k 31.12.2015 rozvaha, výkaz zisku a ztrát a příloha. Takže kdo je pro schválení hospodaření nebo tyto dvě usnesení? Děkuji, napsáno. Zdržel se někdo? Někdo proti? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Tak další budem je příprava akcí a rozpočtové opatření 1/2016. Bych nějak zpomnil trošku tu přípravu těch akcí, abyste viděli, proč třeba to rozpočtové opatření se dělá. Čili z akcí letošního roku dopravní opatření, tam máme žádost o stavební povolení na magistrátu města, bylo minulý dnech zahájeno řízení. Předpokládá se, že stavební povolení by se měly mít v červnu. V červnu by také měla být otevřena výzva, protože se budeme ucházet o dotaci
ze státního fondu dopravní infrastruktury na tuto akci. Jinak v rámci těch akcí probíhá dneska výměna kanalizace na horním konci, to vlastně dělá VAK, a co se týče ty vlastní rekonstrukce 2/308, mám zprávy, že je výběrový řízení, že se koná zkrátka, ale pokud víš, tak ještě nebyl zhotovitel vybrán. Co se týče rybníku Dolejšáku, tam máme podanou žádost o dotaci na Královéhradeckém kraji. Na technické zázemí KSD jsme měli v rozpočtu částku na projekt nebo studii, ale byl teda vypracován vlastně prováděcí projekt. Dokonce jsme si dávali už i u firmy, která stavila tady ten spolkový u Renoma, posoudit, jaké by byly náklady, tak bylo by to něco kolem 600 000 Kč. V Sokolově tam vlastně byla v plánu studie, ale jak víte, nebo víte někteří ze stavební komise, v Sokolově se stala havárie stropu, podpadává tam lomítka, ale i prostě z konstrukcí stropu, takže vlastně místo ty studie oprav řešíme projekt na tyto nějaké havarijní opravy a statické zajištění. Tam, co se nám dostalo dneska na ruky, je tam jakýsi odhad asi na náklad 800 000 Kč. Jinak další akci je teda příprava sportovní haly, ta co přechází z roku 2015. Lukáš zpracoval nějaké varianty řešení, umístění, rozměru. V té stavební komisi jsme dohodli, že by následovat